Pojďme tam, doteď tam, pojďme tam, doteď tam, na zelňačku, zelňačka od mého tatínka, zelňačka od mého tatínka, je dobrá a povedla se, pojďme tam, doteď tam, pojďme tam, doteď tam. Zelňačka od mého tatínka, čočková od mého tatínka. Když jsem měl chuť, tak jsem si přidal ze starých receptur za komunismu. Ze starých receptur za komunismu. Pojďme tam, doteď tam, pojďme tam, doteď tam. Zelňačka od mého tatínka.